Oh my god! Wow! Tu máš cecok do intra. Cecok tam máš, hej? OK. OK. Tak udáme nejaký bláznivý intro, co si na to? OK, I agree with this. You agree with some intro? Aggressive? Yes. Let's do Harlem Shake, jo? OK. OK. Can do the Harlem Shake. Zdravím všechny, moje jméno je, já vás vítám u dalšího videa a tentokrát tady nasadím si profesionální brýličky, protože dneska jsem tady s profesionálem, tak abych se necítil nějak tak odstrčený. Je tu další člověk, kterého znám už sakra dlouho, až dneska jsme se dokopali k společnému videu. Přivítejte prosím Zmola. Zdravím divákov. Moje jméno je Zmolo. Už nepijem 2 týdny. Už jo, takže Smolo abstinent. A dneska budeme hrát 2v2, ok, prostě budeme tady battlit spolu proti nějakým čněnům, budeme drtit, máme tady připravený nejvíc crazy decky. Takže doufám, že si tohle video užijete a my teda začínáme první bitvou. Tak Zmolo, co máme za deck? Já jsem si vypravil Mortar deck. Mortar deck, tak to já si dám, počkej, tak já si dám taky nějaký Mortar deck, co ty na to? Presne, ja súhlasím, treba rozbiť pár China people, but wait, let's do some opening, takže otevřeme si tady crown chestku, ještě nemůžeme, takže si otevřeme clan chestku, ok, takže hype legenda z Molo, hype Sparky, jo? Hype kalkulátor. Takže 4x mini peka, 4x giant, 36x knight, 6x inferno towerka, 13x tombstone, 4x bomber, 3x goblin barrel. Krásna, najlepšia česká, ako som v živote počul, teda. Jo. Počul, áno. Áno. Ja si dám nejaký golem deck, co ty na to? Mám tu pripravený... Ja mám nejvíc crazy golem deck, takže budu stavieť golema a ty za to budeš stavieť mortar a pobijeme úplne všechny Číňany až úplne na zem. Ne, počkej, to znie rasisticky, ja sa omlouvam. My nie sme rasisti, len nemáme radi inú rasu. Chápete, prostě lidi jsou různí. Lidi jsou žlutí, zelení, hnědí a potom normální. You serious? Ale nejsme rasisti. No dobře, to byl takový vtip na začátek. No, dobře. taky. Haha. Vtipy. Takže tu máme od Smile nějaký. Mortar deck, takže si postavíme Kolixir Elector. Zmolo už ide Mortar. Oh shit. Oh. Mám Rocket. Dosť zbytočný that, Rocket. That was good Rocket, Zmolo. Mňa nečakať to. Okay. Mini pecka in zooming. Shit. I have a zap. Shit. OK, dobré. Jedna ráno od minipeky, to nás tak jak se nezabije. A dámy a pánové, já se omlouvám, ale dneska tady bude asi trošku převažovat angličtina a celkově takový náš profesionální jazyk, kterýmu rozumíme jenom my. No. Takže případně vám tam dám titulky. Keď nebudu titulky, tak si to... Tak si to Google prekladá to. Najdete to tam pod zmolovština, jo? To je. Hej, tam dole, tam nech máš. Úplně dole. Slovenčina, čeština, japonština. Maďarština. A tak, ideme. Look at this lightning, bro. Look at this rocket. Oh my god. That was awesome. Oh, that was awesome rocket, but I missed that. Oh shit, I need arrows. Okay, I have a zap. Oh, golem on tower. Golem, very nice. Golemites na towerce, easy. Oh, very nice play. Very nice play. But já jsem, ne, kamo, nějak nám to nejde, to je tím, že nemám nasazený ty braille, teďka už to půjde. Já vím, proč nám to nejde, ale proti nám nejdu ty Číňani, jak jsme hovorili. To je pravda, je tady nějaký Viktor 97 a bomby. Jedu bomby. Osit. Ještě, my god. Tu si tu skeleton armu vytáh až teď? Ano, lebo já jsem ho nemal. That sucks. To je v pohode, my to dáme, všetko máme, hej, všetko je pod kontrolou, neboj sa. To vyhráme. Všetko mám pod kontrolou, áno? OK, držím palce. Aha, Mortar predict, zap predict. Všetko vychádza. Podľa plánov.
všetko ako má byť. Pozri sa na to, hen. No, pozri sa, všetko. Pozri sa, to bude ešte na 3, všetko pôjde na 3, neboj sa. No, my pôjdem na 3. Nie, pozri sa, všetko pôjde na 3, aha. Golem predict. No, to trošku nevyšlo, no. Pozri sa, aha, Rocket predict, Okay. Almost that Lumberzook. Oh my god. That was close. That was... Look at that racket. Oh, I look at this. Vyhrali jsme, takže je to tam. Takže je tady první výhra, dámy a pánové. Jsme docela nadšení, jak můžete vidět, jo. Tak ta radost z nás přímo tryská úplně, takže jak tryskový hodinky, jo. A už jsem se narodil. Už jsem se těšil, že bude úplně crown česky, ještě jedna. Dobře, přejdeme radši na jiný deck. Mám tu Pekka, Battlerem deck, který už jste viděli ve Smilovo videu. Pokud jste neviděli, tak šup do popisku, tam máte odkaz na Smilovo video se mnou, takže to je to ještě víc cringy než tohle video a to jako se snažím. Dámy a pánové, abych vám to tak jako shrnul v tom Smilovo videu, tak v 90% převažovala Smilovo angličtina. A presne tak, súhlasím. Ano, to bylo to divný, ale tak teďka tady Smolo tady na mě mluví maďarsky a tady na ně mluvím česky. Kerby děre farmy taker. Je to tady takový slinký s náma. Mám další Mortar deck. Okej, Mortar deck, Mortar decky jsou super. Mortar decky jsou úplně najviac. To je úplně nejvíc pro skill. A teraz mám úplně cyklovací, 3,0. Hoď tam Mortar. Počkej, ideme. Ideme. Get ready, the Lock. Oh, you have arrows. Arrows. Kill him. We kill him. Oh, good kill. Placement. Kill him. Oh, Mortar on tower. Mortar on tower. Oh my god. First damage. Okay. For. Okay. That was awesome. Oh, look at my archers. Look at my Pekka. Look at my Mortar. Mama Pekka is coming. Oh my god. Oh shit, zap it. I have a rocket, but it don't have a elixir. Lock predict. Yeah. Lock predict. I have a... Oh. Dobre. Rip Mortar. Shit. Oh my god. To udefendíme. Oh shit. Oh, look at this Ice Spirit. Je to autista. Ice Spirit autisto. Pozri sa na toho knighta. Use your goblins. Oh, you don't have goblins. It's fine. Don't have goblins, but I have a mortar. Mám profi Braille, takže teďka to bude hůř zase. Počkej, pozri sa ten predict. Oh shit. Archers, prosím. Archers. Zatím se daří. Přesně jako jsem chcel. Ne, neházej tam ten lock, on bude házet skarmy. Teď tě tam hoď, no. Hoď to tam. Ještě nie. Já mám racket. Teraz. A já mám lichting. Rocket. Oh shit. Now down. Hulk Rider down. Use your knight right now. I'm using already my knight, but Mortar is coming. Lock is coming for his skeleton. Oh shit. I have arrows. But arrows is shit. Oh my god, look at this Mortar. Oh my god. It was střílet na towerku, shooting. Oh my god. Shooting stars. It was oh my god, it was neopisatelné. Yes. Oh, very good defense, Hog Rider. Oh shit, I have only archers. It doesn't matter, don't defend it. Let's go to the another strana. Go Rus. Use your, oh my god. Lock, I'm using already my lock. Rocket it. Use lock. You have arrows. Oh my god. That was těsné, you must uznat it, guys. I am uznávat, it was very těsné. Tak ty dvě bitvy se dařily, ty byly super, takže dáme si ještě nějakou jinou. Jdem vylovit něco stopu, nějaký úplně hrozně crazy deck, co ty na to? Stopu, dobré, tak já si dám něco stopu těž.
tady všichni hrajou. To je další Mortar deck prostě. Oh shit, našel jsem nějaká Night Witchka, takže Night Witch deck, tak to bude nice. To a bude já vidím, super. To je ten s golemom, ne? I don't know, bro. I Alebo, don't know. I don't know. Kukám a já si zoberem tento. Takto, no, takto, dobré, rady. dobré, mám tu Night Witch deck. Mám normálně Night Witch Graveyard, to bude úplně, to vyhráme. A já mám Graveyard. Tak super, double Graveyard, to, easy, oh easy. My god. Easy play. Let's go. Let's go, let's some. Nedivte se mi aréně, hoši, prosím. Let's go put some. Ok. Graveyard. Let's destroy some kids. Ok. Keniva, Kevan is... Yo, use your Graveyard, ok. I am ready for... Wait for it? Oh my god, it was too, oh. too early. No, it my predict is very good. Oh, double poison, very good. Oh, nice. Oh. Boom. Oh. Dobre. Okay. Dobre. Nevadí, it seems that we have almost the same decks, bro. Hey. Have some close. Almost. Bro. Almost, sorry. Yeah, it's okay. Sorry, I don't hear you. It's fun. Okay. oh my god, they are on level 10? Oh. You have a bowler and a tornado. You use it, right now. And I skeletons on right no, side. No, oh my god, my Night Witch got freaking destroyed. Oh my god, no, please, no. Why? It must survive. She was so young. And beautiful. Oh, yes. No. Oh, shoot. Oh, shit. My poison predict. Poison predict. Nice predict, Molo. Nice job. Nice, very, very nice play. As always. Oh, nice. Let's poison that fucking Collixir Monitor. Collixir Monitor. Okay. Damage for free. Napište mi, jak se vám líbí tato epizoda. Moje angličtina je super, takže tohle video je taky super. Myslím si, že mi don't stíhat. Mi don't stíhat? That's fine. To vyhráme. Počkej, musíš rozmýšlet, hej. Oh, to fuck, si robíš. Oh, fuck, tower down. Everything's down. We're down. Oh, fuck, oh my god, my girl. Is pregnant. Oh my god. To nebylo dobrý. I don't stíhat with three muskets. It's fine, bro. It's fine. Okay. Let's go another battle. Tyjo, okay. Kámo, představ si, my jsme šli tři bitvy a z toho v ani jedný bitvě jsme nezískali ani jednu kraunu. Nevadí. Je strašný. Dobré, tak pojme sám tryhard. Sám tryhard. Oh my god. These decks are all same are these decks. What the fuck? Oh. Let's try this big Pekka deck. I'm here with Pekka deck. I got an idea, bro. Let's try some lava decks. Lava decks. You can find lava. Your lava decks. Yeah, two lava loon decks. Lava loon deck. Oh my god, so and with clone deck. Oh my god, that's a good idea. Oh my god, and with mirror. Mirror? Yes. Oh, that sounds good. Use it. Yes, I am using this already. Okay, I'm waiting for you. I am not prepared for this battle. I am waiting for you, it's fine. Don't be scared. Okay. And I need... Kámo, já se trošku bojím, že tady budu mít ty dislajky. Prečo? Já nevím. Lebo že lidi nechápu srandu. A prečo nemáš tam klon ani mirror? Lebo já nevím. To musíš mít jenom ty, já tě tady budu nějak tak zachraňovat, víš co? Dobré. Já tady mám spoustu skeletonů, takže v pohodě. Já mám připravený balón. Knit. Ideme tam. Knit and tombstone, eh? I think ja that... Ja môžem pustiť dve lávy po sebe. 3, 2, 1, go! Oh my god! Look at this! Čakám na elixir, môžem dať ďalšiu.
Dry lavas and clones. Are you kidding me, Smolo? Ideme, toto ideme, dáme. Ideme. Vyser se na to. Pošli tam tu lávu. Pošli tam tu lávu. Rychlo, mám osem, ideme. Tři lávy, ideme. Čakám. Arous. Nemám. Rychlo. Oh shit. Klondis. Nie. Oh my god. Dobre, myslím si, že nám to trošku vyšlo. Tak to jsme nemohli vědět, že mají exíka, no. Mal to být predikt. Mal to být predikt. To. Nevyšlo. Nice tornado, guys. Dobre, takže... plán B. Rychlo zmeniť deck a vyhrať túto bitku. OK. Inak to nevidím. No to asi nerol, tak. Dobre. Next round. Dobre, a nemám elixir for this. Oh my god. You have a goblin gang. You have a skeleton army. Very nice. Zabies incoming. Orlog. Oh, žalud. Dobre. Alebo čo takto, keby som začal balóny tam klonovať? Mhm. You have balloon too? That's fine. Aby som but potom... We must get rid of that executioner, you know? Yes. It's fine. I have it under my control. Dobre. Takto. What is this fucking balloon? It's retarded. Oh my... Stop no that, problem, guys. No problem. Yeah. It's good. I don't think so, but... It will be good. Oh my... Oh, jaká Fukushima ta normálně vznikla. A to byl normálně útok, úžasný. Útok. Idem. To čo je? Čo? Oh shit. Myslím si, že lava deka si tam trošku nepomáha. Ne, to vyhráme. Už mi odchádza facet sám rýchlo, musím ho nabiť moja energia pozitívna. A ja tu mám inak stále elixir kolektor, neviem či nám pomôže. Ale dal som ho. ja mám šípy! Rýchlo. Clone this shit! Tyve, my sme fakt nedostali ani, nezískali ani jednu hviezdu. Já potřebuju doplnit Crown čestku od začátku videa. Takže úplně změna. OK, three hard. Three hard. Půjdeme na nějakého v topu, nějaký zajímavý číslo. Tady YouTube Pong 69. OK, mám nějaký Hawk deck. Hawk Night Witch deck. To vyhrajem. Já si dám nějaký za 100. Co to máme? OK. O, princezna. Dobré, to ti nebudem To vyhráme. To ti nebudem prezrádzať, lebo je to veľmi tajné a je to veľmi... Tajné? Ok, ja sa pozerám, počkaj. Oh, tornádo, oh môj bože! Oh my god. Oh my god, so let's use your miner. Use miner right now. Miner. Ok. Nice. Oh, nice predict. Oh, Nie, P.K. Why everyone is playing P.K.? P.K. have swag. Pekka is strong, but who cares, bro? You have goblin gang, that's nice! You have goblin gang! We have a goblin gang, look at this! But... Save it for better situation? No! Oh my god, that predict! Oh my god! Os hit! You have something? No. That sucks. We have a tornado. We're really fucked. No problem! We're... fucking saved. Yes, fine. No problem. Už by sme mohli dať dole väžu aspoň jednu, hej? No musíme, kámo. Musíme, keby sme ich mieli ulightningovať, tak musíme. Dobre, tak teraz idem. Čistý tryhard. Nič iné, iba tryhard, hej? No tak ideme na druhú stranu. Hej, veď to tam má bowlera. No. Musíme sem. Myslíš? Vím to! Okej, ideme. Dobre, už sme skončili. Good game. Myslím si, že... Dobre sme si zahrali. Takže ďakujeme, že ste dokúkali tohleto video. Takže, pekná hra. Dobre, dobrý predikt šípov. Tak to počkaj. Oni položí ten jejich ten. Ne, teď přijde fireball! Far goblin gang! And I spear it! Nice. Oh my god, so good defending. Very good predict knight.
Yo bro, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go, kukaj to. Zap this shit. Oh, we can win this. We can win this. We can win this. We can't. We can't. Oh. That light. Almost win. To dáme. Pome. Pome, ještě kusok. Ještě kusok. Pojď. Lok, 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 lok. Pojď, teraz jdem takto, teraz jdem. To je. Takto. Ne, to je easy. To je easy. Mám minera připraveného. O pozor, my jsme ještě neprohráli. My jsme ještě neprohráli, mám minera připraveného. Ale ne, ale nie, nie, nie. Nie, nie, no mám, nemajú elixír, pojď rýchlo, nemajú elixír. Oh. Oni nemajú elixír veľa. Tornado this, teda, I wanna say. Tornado this. Dobre, oh. Tak skús tornado this, oh. Ty vole, to si děláš prdel. Nie. Dělej niečo. Miner, rýchlo, a zap mám ešte. Zap. Já ti říkám, že tyhle si týpci už měli na ruce raketku, už jim tam normálně letěla, ty vole. Crown chest opening na závěr, dámy a pánové, easy nějaká play. Legenda epic, normálně princ padnul. Smilo, já ti děkuju za takovýhle proplay, který jsme tady nakonec ukázali. To, veď hovorím, třeba zapnout tryhard, no, už prostě to jde. Prostě tryhard a šlo to no. Takže no. My vám tady děkujeme, že jste koukali to video až do konce. Omlouváme se za tu naší, náš speciální jazyk, ale doufám, že titulky, no, já jsem línej je tam dávat, takže uvidíte jenom fakt výjimečně. Ale snad to po nás i, jste to i odposlouchali, snad to bylo v pohodě. My vám tady děkujeme, že jste dokoukali tohle video až do konce, podívejte se na Smilovo video, na Smilovo kanál, všechno máte v popisku, na kartách a tak dále a těšíme se na vás zase někdy příště. Ahojte, dajte subscribe. Ano, ahoj. A like. Ahoj. Kámo, to co bylo tohleto? Ty vole.